která nás extrémně zajímá. Finále kanoistů s dalším českým olympijským šampionem Martinem Fuxou. A tady se máme opravdu na co těšit. Jinak Fernando Pimenta jel čas 3:25, takže se potvrzuje to, že dneska jsou opravdu rychlé podmínky. Takže já si myslím, že Martin Fuxa musí mít radost, protože on má rád tyhle lehký vítr dozad, když to hezky sviští, to je přesně jeho, zná to tady dobře v těch Račicích, zná přesně tyhle podmínky. Takže já si myslím, že Martin se musí ohromně těšit na ten závod před domácími fanoušky a doufám, že mu to sedne a když podá ten svůj výkon na hranici možností, tak si myslím, že rozhodně by mu neměla utéct medaile a mohl by samozřejmě útočit i na to zlato. Jeho největším konkurentem si myslím, že bude Rumun Kirila, který se zde ukazuje v mnohem větší formě, než například byl loni na olympijských hrách, kde nepostoupil do finále, ale to už očividně hodil za hlavu a myslím si, že právě on bude hlavním vyzývatelem Martina Fuxy v tomto závodě. Pojďme si představit finalisty. V dráze číslo 1 Maďar Balázs Adolf, toto je ve dvojce Němec David Bauške. Následuje v dráze číslo 3 polský závodník Viktor Glazunov, 32letý kanoista z Gořova Vělkopolského. No a vedle něj už Martin Fuxa. Také 32 let. Fuxa je mistr světa, je olympijský vítěz, drží nejlepší evropský, světový i olympijský čas na kilometrové trati. Byť v rychlostní kanoistice tyto výkony nenazýváme světovými rekordy, protože ty závody jsou nesouměřitelné. No a po své pravé ruce bude mít Martin Fuxa zmiňovaného Katalina Kirilu, který reprezentuje Rumunsko a je obhájcem evropského titulu z loňského šampionátu. Další vážný soupeř, to je Sergej Tarnovský, který pojede v dráze číslo 6. 27letý závodník, stejně starý jako Katalin Kirila, Martin Fuxa je o 5 let starší. Toto je Stefanos Dimopoulos, Řek, kterého vidíme v dráze číslo 7. Žádným nováčkem ve finále evropského šampionátu není ani 30letý Ital Carlo Tacchini. No a tu finálovou sestavu uzavírá v dráze číslo 9 Španěl Pablo Crespo. Tak jdeme na to, já jsem nervózní, jako kdybych ten závod sám jel, takže se dokážu opravdu vžít do Martinovy kůže, protože jsem si jistý, že chce tady domácím fanouškům předvést to, co v něm je. Z mé zkušenosti právě ta nervozita vrcholí těsně před tím najetím do startovních bloků. Na druhou stranu, jakmile ten startovní blok před vámi spadne, tak už se soustředíte jenom na tu vlastní jízdu a o žádné nervozitě nepřemýšlíte. V letošní sezóně, tedy v kalendářním roce 2025, Martin Fuxa vyhrál všechny závody, do kterých nastoupil. A bylo jedno, v jaké fázi jednotlivého podniku to je, ať je to rozjížďka, semifinále nebo finále. Finále kanoistů na kilometru na evropském šampionátu v Račicích odstartovalo Martin Fuxa ve 4. dráze jako jeden z největších favoritů. Start bez problémů, co se týká všech účastníků. Martin Fuxa začíná hnedka z ostra, tahá se tam momentálně o vedení s Polákem Glazunovem. Teď je potřeba, aby se Martin našel tu pohodu v tom traťovém tempu, jel si to svoje, neohlížel se na soupeře a trošku šetřil síly, ale jel to ostré traťové tempo, které málo kdo z jeho soupeřů dokáže akceptovat, jak jsme viděli v předchozích závodech této sezóny. Teď to chvilku v podstatě bylo synchronní pádlování Glazunova, Fuxy a Kirily. Martin Fuxa v těch závodech bývá aktivní už od začátku. Vzpomeňme třeba i na to olympijské finále, které vyhrál systémem start-cíl. Po 250 metrech Glazunov, Kirila, Fuxa, Tarnovský. Ti všichni jsou v těsném kontaktu, snaží se jim stíhat také Řek Stefanos Dimopoulos v dráze číslo 7, ale ten už trochu odpadá, zatímco Fuxa a Katalin Kirila drobně poodjíždějí svým soupeřům. Kirila vypadá velice dobře, s ním to dnes nebude lehké. Kirila jede pěkný záběr, posunutý dopředu, kontrolovaně, loď mu jede hladce
klouže mu po té hladině, takže Martin Fuxa dneska to nebude zadarmo, bude muset hrábnout hluboko do rezervoáru svých sil. Teď to chce nenechat Kyrilu moc odjet a naopak nějakým nástupem během trati ho zkusit zlomit nebo si nechat síly na závěrečný finish, ale Kyrila momentálně Martinovi trošičku poodjíždí. Katalin Kyrila má na Račice výborné vzpomínky, protože v roce 2017 na mistrovství světa tady prožil mezinárodní debut v závodech rychlostní kanoistiky. Tehdy byl členem čtyřkánoje, která tady obsadila 5. místo. Od té doby se samozřejmě etabloval jako jeden z nejlepších světových kanoistů a jeden z nejlepších soupeřů Martina Fuxy, takže do posádek už obvykle nesedá a jezdí na singlu. Martin Fuxa na 2. místě za Katalinem Kyrilou. Jsme ve druhé polovině závodu. A jasně se nám oddělili ty první dva závodníci. Bohužel Kyrila stále centimetr po centimetru Martinovi odjíždí, což samozřejmě z toho nemáme úplnou radost. Uvidíme, jak je na tom Martin se silami. Jako by chtěl Katalin Kyrila Martina Fuxu v tuto chvíli už zlomit. Do každého dalšího záběru dává extrémní energii. Fuxa pádluje na 2. pozici. Kyrilovi to jede opravdu hezky a momentálně už má výrazný náskok a na Martina se naopak dotahuje Sergej Tarnovský z Moldávie. 250 metrů do cíle, závodníci se dostávají do areálu stadionu. Na 1. pozici Katalin Kyrila, na 2. místě Martin Fuxa, na 3. příčce Sergej Tarnovský a mezi Tarnovským a Fuxou to ještě může být boj. Fuxa teď ale trochu zrychluje, nakopává svoji kánoji. Pojď Martine, pojď, teď ho potlačej domácí fanoušci, ke kterým je Martin relativně blízko. A Martin zrychluje. Tak to je raketový nástup Martina Fuxy, který se vzdaluje Tarnovskému a ještě chce zaútočit na Katalina Kyrilu. Teď se zase Fuxa ohromně přibližuje. Ještě tady nejsou černé bojky, víc než 100 metrů do cíle. Teď 100 metrů do cíle. Martin Fuxa ještě zaútočí na Katalina Kyrilu. Ještě to je možné, pár desítek metrů. Kyril je tuhej, Martine, pojď, to vyjde! Filip Dvořák to vidí velmi dobře, Martin Fuxa útočí na Katalina Kyrilu, posledních desítky metrů do cíle. Cílová kamera to odhalí, Martin Fuxa sprintuje, může to stihnout, Martin Fuxa zaútočil na Kyrilu, kterému možná vyšel trochu lépe záběr do cíle, na tu cílovou čáru. Byl to strhující finish podání Martina Fuxy, který ještě zaútočil ze všech sil na rumunského soupeře. A teď opravdu zase jde o to, kde přesně vede ta linie, protože i ta grafická virtuální čára na hladině je vlastně relativně široká na to, jak přesný pohled na to měření v cílové čáře poskytuje ta fotobuňka. Co byl teda závod, já mám tak to je koncovka. 150. Uvidíme, budeme zase čekat na ty výsledky. Nicméně Martin dokázal stáhnout v těch posledních 100 metrech neuvěřitelné množství metrů. No určitě víc než jednu loď. Rumun už byl tuhý, sotva se držel v lodi a tam se rozhadovalo opravdu na posledních 10 metrech, komu třeba vyjde líp ten záběr. Uvidíme, bude to určitě na cílovou fotografii a ten rozdíl bude v řádu centimetrů. Mohlo by tady trošku to domácí štěstíčko zapracovat ve prospěch Martina, když už to nesedlo Pepovi, tak aspoň tady, ať si poslechneme hymnu dneska dopoledne. Martin Fuxa jel ten závod jinak, než býváme zvyklí. Musel dotahovat, Katalin Kyrila samozřejmě moc dobře Fuxovu strategii a silné stránky zná, takže si ho nechtěl nechat ujet, chtěl být aktivnější než on, to se mu většinu závodu dařilo. No tak já si myslím, že tady to nebylo ani tak o Martinově strategii, jako o tom, že Kyrila opravdu předvedl úžasný výkon a jel jako tak rychle, že tady nějaký aktivní přístup v závodu během trati jako když zbytku startovního pole někdo takhle ujede, tak s tím se opravdu těžko něco dělá. Já bohužel si myslím, že zase to o kousek nevyšlo a ta bílá špička s tím psem, nebo co to tam Kyrila má, že byla je to tak, Filipe, už to víme. Rozdíl mezi Katalinem Kyrilou a Martinem Fuxou je 57 tisícin sekundy ve prospěch rumunského závodníka. Takže Martin Fuxa z domácího evropského šampionátu na kilometru bere stříbrnou medaili. Bronzový Sergej Tarnovský pak už na Katalina Kyrilu ztratil 2 sekundy a 347 tisícin. K tomu pořadí závodu tedy Katalin Kyrila,
Martin Fuxa, Sergej Tarnovský. První dva finálové závody s českou účastí jsou za námi.